Dalibora, občas mi vytýkaj, že se málo vybušnej. Posávám u dveří jako chudej příbuznej. Na to konto v manku. Od norku, což krábeš vás ty umekáče. Tam tuší funguju, co by žalman. Džungl ještě poznám, jestli klidně mluví Tarzan. Vidíci a balžá, letí tak muzikál. Smysl balzám, co mažuje jako karvan v butikách. Zkus to najít v rubrikách, abys to povytáhl. Na ty lidi ve fabrikách, ukrytý ve svých ulitách. Tak tohle je to nový prostor. Chudáka vím jak popsat, můžeš ho potkat, jak za tebe na ulici třídí odpad. Pryč, já to mám myslet na rodinu. Když dělám 24 za 38 na hodinu. Máma supí, přestaň flákaním, čas ztrácet. Dluhy státu musí splácet, nenech mě finančně vykrvácet. Utek jsem hum a nerad vidím věci v znaku, ale v okolnosti